OK, všechny vás moc zdravím, milí tradeři a milé traderky, a chci vám jenom v krátkosti říci, že stále existuji, že jsem se již navrátil ze svých cest a že jakmile překonám šílený jet lag, neboli překonávání šílené množství časových pásem, tak si během tohoto víkendu promluvíme o spoustě velké množství velmi důležitých témat. Samozřejmě téma číslo jedna je válka na Ukrajině. Chci vám také ukázat, kde jsem byl, abych odlehčil situaci, a podíváme se také na měnové páry, které jsou momentálně asi pod největší lupou, jako je rubl a další. Podíváme se, jak to na trzích vypadá po zhruba týdnu válečného konfliktu a jak to bude dál, jak to vidím dál. Takže tento víkend mě laďte a podíváme se na to všechno. Děkuji vám.